místo Vojtěch Drahotuský. No a tak to by mohlo, tady tento obrázek by mohlo vyset někde v nějakém centrálním dispečinku nějaké jako firmy, která zastřešuje celý Moravskoslezský kraj. Máme tady totiž i ve souboru, máme tady vysvětlené, jak to s tím vodním hospodářstvím je, ale zároveň vlastně je tady krásně ukázaná jako všechny ty technické areály, které firma Istek jako má, tak je to i z toho hlediska, si to říká o to, aby to vyslali u pana ředitele kanceláři